Držte se, nebo vám zdrhnu. Porucha není na vašem přijímači ani v naší kameře. To jen právě vstupujeme do místnosti, ve které je neprostupná tma. Vítejte v putovní kavárně pod mě na Horním náměstí v Olomouci. Právě tam natáčíme nejčernější reportáž v historii televize ZIP. Budete vnímat jinýma vněmama než očima. K čemu je to dobré? K tomu, že si člověk uvědomí, jak jsou pro nás oči důležitý. Samozřejmě tím, že navštívíte kavárnu, tak přispějete na nevidomé a slabozraké. Je to projekt, který běží dlouho a myslím si, že má strašně velký smysl. V kavárně obsluhují návštěvníky zrakově postižení. Nás se ujala od narození nevidomá Romana Hladišová. V kavárně pracuje na střídačku jako průvodkyně, barmanka i číšnice. Jdeme žádné schody. Můžete třeba vnímat to, že teď jsem uzdí, jakoby echolokace. Že člověk, když třeba nevidí, tak vnímá ten odraz, slyšíte ten odraz toho zvuku, že teď jsem asi 30 cm od zdi a teď jsem od ní dál. Tady máte lavici bez opěradla, na ní se posadíte. Tak, dobrý den. Dobrý den. Já jsem Ksenie, vítám vás v kavárně pod mě, jsem váš číšník a nabídnu vám nápoje. Asi poprvé v životě jsem vypil kávu v naprosté tmě. Kolega kameraman dokonce zvládl nalít si džus do sklenice a bez rozlití ho i vypít. Barmanka nám vypráví, že občas někdo ze tmy dostane hrůzu a musí okamžitě odejít. My posedíme asi 10 minut a pak už nás průvodkyně Romana vede zase ven. Jde nám to stuha. Pánové, tím na tepe na 3-kilometrovou procházku, bysme nešli. Tak jak my jsme zvyklí, normálně sluníčko v pohodě svítí, ale teď, když vyjdete ven z kavárny po téhle době, tak ty oči dostávají hodně zabrat. Bude to bolet, jo? Ježiši. Najednou zjistíte, jak můžete dát vyžádanou pomoc, jak se nacítíte vlastně do nás, do nevidomých, a vlastně zase uděláte si na to svůj pohled. Mobilní kavárna pod mě je unikátní projekt nadačního fondu Světluška Českého rozhlasu. Po republice jezdí už od roku 2006. Výtěžek putuje na pomoc zrakově postiženým dětem i dospělým.